Každé ráno se probudíte a žijete v příjemné iluzi. Věříte tomu, že máte svůj život pevně pod kontrolou, že věci, které kupujete, si vybíráte na základě vlastní svobodné vůle, logiky nebo chuti. Mám pro vás špatnou zprávu. Je to omyl. Pravda je taková, že váš mozek je od rána do večera hackován armádou psychologů, behaviorálních analytiků a markeťáků. Ti přesně vědí, na které evoluční tlačítko ve vaší hlavě zmáčknout, abyste bez přemýšlení vytáhli peněženku. V dnešním videu se podíváme na 5 největších marketingových podvodů v lidské historii, kterým všichni slepě věříme a považujeme je za absolutní normu. A věřte mi, že po bodu číslo 3 už se na svou snídani nikdy nebudete dívat stejně. Posaďte se, jdeme odkrýt karty velkého biznesu. Začneme něčím, co prý trvá věčně a co symbolizuje tu nejčistší lásku, diamantovými zásnubními prsteny. Pokud žijete v představě, že diamanty jsou drahé proto, že jsou extrémně vzácné a těžko dostupné, stali jste se obětí nejúspěšnější psychologické manipulace v dějinách marketingu. Až do konce 19. století diamanty nikoho moc nezajímaly. Byly to jen lesklé šutry. Jenže pak přišel rok 1870, kdy se v Jižní Africe našly gigantické diamantové doly. Trh byl najednou těmito kameny doslova zaplaven a hrozilo, že jejich hodnota klesne na nulu. V tu chvíli zasáhla těžařská společnost De Beers a udělala geniální, i když děsivý krok. Skoupila téměř všechny doly na planetě. Tím získala monopol a začala dodávky diamantů na trh uměle škrtit. Vytvořila tak dokonalou iluzi nedostatku. Aby to pojistili, najali v roce 1938 reklamní agenturu N2TVR. Ta přišla s legendárním sloganem Diamant je věčný. Skrze filmy a celebrity natlačili lidem do hlavy myšlenku, že velikost diamantu vyjadřuje velikost lásky. A co víc, stanovili pravidlo, že správný muž musí za prsten utratit minimálně 2 až 3 měsíční platy. Výsledkem je, že dnes kupujeme předražený kus uhlíku, který při odchodu z klenotnictví okamžitě ztratí 50% své hodnoty, protože ho nikde zpětně za plnou cenu neprodáte. Vzácnost diamantů existuje jen v našich hlavách. Máte občas ten nepříjemný pocit úzkosti, že vám po obědě táhne z pusy a tak okamžitě saháte po žvíkačce nebo ústní vodě? Za tuhle celospolečenskou paranoju můžete poděkovat jediné značce – Listerín. V 19. století byl Listerín vynalezen jako silné antiseptikum. Prodával se jako čistič podlah, dezinfekce na chirurgické nástroje a věřte nebo ne, dokonce i jako lék na kapavku. Prodeje ale stagnovaly, protože podlahy se zkrátka nemítí každý den. Majitelé firmy proto potřebovali nový masový trh. V roce 1920 přišli s plánem, který změnil moderní reklamu. Vytáhli ze starých lékařských knih latinský výraz pro zápach z úst – halitóza. Do té doby byl zápach z úst považován za otravnou, ale zcela běžnou věc. Listerin však spustil agresivní kampaň, kde halitózu vykreslil jako strašlivou, tajnou společenskou chorobu. Jejich reklamy ukazovaly krásné ženy a úspěšné muže, kteří zůstali úplně sami, protože jim smrdělo z pusy a nikdo jim to nechtěl říct. Lidé dostali takový strach z odmítnutí, že během několika let vystřelili zisky firmy z několika $1000 na miliony. Listerín nevyléčil existující problém. Oni nejdříve vymysleli nemoc, vyvolali v lidech sociální teror a pak jim jako jediní nabídli spásný lék. A teď k té slibované snídani. Kukuřičné lupínky neboli cornflakes od značky Kellogg's najdete v kuchyni milionů lidí. Vnímáme je jako klasický start do nového dne, symbolem zdravého životního stylu. Skutečná historie jejich vzniku je ale tak bizarní, že by se dala vyprávět jako hororová komedie. Na konci 19. století je totiž vynalezl doktor John Harvey Kellogg, který vedl sanatorium v Michiganu. Kellogg byl extrémní náboženský fanatik a puritán, který měl jednu obrovskou životní obsesi – boj proti masturbaci a jakémukoliv sexuálnímu potěšení. Věřil totiž, že sebeuspokojování je kořenem všech nemocí, způsobuje slepotu, šílenství a destrukci páteře. Kellogg byl přesvědčen, že lidské libido a sexuální touhy jsou probouzeny stravou.
Tvrdil, že kořeněná, pálivá, masitá nebo příliš sladká jídla v těle zažehávají plameny vášně. Rozhodl se proto pro své pacienty vyvinout dokonalou stravu, která by jakékoliv touhy okamžitě udusila. Výsledkem byly kukuřičné vločky, záměrně navržené tak, aby byly co nejvíc nudné, suché, bezvýrazné a naprosto bez chuti. Měly sloužit jako biologický tlumič sexuality. Celý příběh má ale neuvěřitelně vtipnou dohru. Doktor Kellogg měl bratra jménem Will, který měl o dost lepší obchodní čich. Will pochopil, že tyhle suché piliny nikdo dobrovolně jíst nebude, a tak do receptu tajně nasypal tunu cukru. To vedlo k brutální bratrovražedné hádce a soudním sporům. Zjistit doktor Kellogg, že jeho protichlípný lék dnes děti jedí obalený v cukru z veselých krabic, pravděpodobně by se točil v hrobě jako turbína. Ruku na srdce, kdo z nás nemiluje ten pocit, když uloví skvělý produkt v akci? Nápisy jako sleva 70% nebo pouze dnes na nás svítí z každého rohu, obzvlášť během nákupních svátků, jako je Black Friday. Jenže většina těchto slev je čistá, chladnokrevná matematika zaměřená na naši vrozenou hamižnost a strach, že o něco přijdeme. Velké e-shopy a obchodní řetězce totiž používají taktiku, které se v psychologii říká kotvení ceny a umělé přeceňování. Trik je v tom, že několik týdnů nebo měsíců před plánovanou slevovou akcí obchodníci cenu vybraného zboží skokově a uměle navýší na absurdní maximum. Produkt za tuto cenu nikdo nekupuje, ale to nevadí. Ta vysoká částka slouží jako nová kotva ve vaší mysli. Když pak nastane den D, e-shop škrtne tuto umělou cenu, vrátí ji na původní běžnou hodnotu a vedle napíše obří slevu. Vy máte pocit, jak moc jste se systémem vyjebali a kolik tisíc jste ušetřili. Ve skutečnosti jste ale zaplatili přesně tu částku, kterou věc stála po celý zbytek roku. Náš mozek totiž při pohledu na červenou ceduli se slevou zaplaví hormon dopamin. Ten okamžitě vypne logické a kritické myšlení a aktivuje primitivní pudlovce. Nekupujete produkt, kupujete ten opojný pocit, že jste ušetřili. Všimli jste si někdy, že se vám smartphone začne sekat? Baterie odejde nebo se pračka rozbije podezřele brzy po tom, co vám skončí 2letá zákonná záruka. Lidé tomu často říkají konspirační teorie, ale v oblasti ekonomiky je to tvrdá realita zvaná plánované zastarávání. A všechno to oficiálně začalo o Vánocích v roce 1924 v Ženevě. Tehdy se v naprosté tichosti sešli šéfové největších světových výrobců osvětlení, včetně gigantů jako Osram, Philips nebo General Electric. Založili tajný spolek s názvem Kartel Phoebus. Jejich problém byl paradoxně v tom, že byli až moc dobří. Technologický pokrok té doby totiž umožňoval vyrábět žárovky, které běžně svítily 2,5 tisíce hodin. V Kalifornii dokonce dodnes visí žárovka zvaná Centennial Light, která svítí nepřetržitě od roku 1901. Jenže Kartel Phoebus si uvědomil prostou věc. Když vyrobíte žárovku, která vydrží věčně, zákazník si už nikdy nekoupí další a váš biznis zkrachuje. Vydali proto interní, přísně tajný dekret. Životnost všech spotřebních žárovek musela být povinně snížena na maximálně 1000 hodin. Pokud některá z továren vyrobila žárovku, která svítila déle, kartel jí udělil likvidační finanční pokuty. Byla to první historicky doložená korporátní dohoda, kde se firmy spojily ne proto, aby produkt vylepšili, ale aby ho záměrně poškodili a donutili vás platit znova a znova. Svět moderního marketingu a obchodu zkrátka nestojí na tom, co reálně potřebujete. Stojí na tom, jaké emoce ve vás korporace dokážou probudit. Ať už je to sociální strach ze zápachu z úst, touha po falešném pocitu výhodného nákupu nebo uměle vytvořený mýtus o luxusu. Který z těchto 5 podvodů vás osobně naštval nebo překvapil nejvíc? Napište mi svůj názor dolů do komentářů. Já si to moc rád přečtu. Nezapomeňte hodit odběr, ať příště velkým značkám nenaletíte a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se skvěle.